anarchismus bez antikapitalismu je odsouzen k selhání. Kapitalismus bude vždy reprodukovat nerovnosti mezi lidmi a vždy se bude snažit marginalizovat lidi své alternativy, protože komunismus nebo anarchismus nebo jakákoliv antikapitalistická ideologie je pro něj větším nebezpečím než fašismus. Pokud tedy nemůžeme nebo nechceme ukazovat na nepřítele nahoře, na nespravedlivý a nedemokratický systém, kdo tedy pak může za všechny ty příslovečně posrané životy? Tady narážíme své limity dost liberální kritik pravicového komunismu. Protože pokud věříme ve svobodu volby a v meritokracii, v kapitalismu, tak špatná životní situace je výsledkem špatných životních rozhodování. Přece často slýcháme, že kdo to podporuje, ty nácky, ty nacionalisty, že to jsou nějací blbci, nějací burani, co svádějí svoje životní selhání na uprchlíky. Musíme bojovat s nacionalismem a zároveň musíme ukazovat, že existují alternativy k současnému světu, k současnému systému, alternativy, které budou znamenat větší svobodu pro všechny, bez ohledu na to, odkud pocházejí nebo kde se narodili. Globalizovaný kapitalismus nám přinesl propojení, které ulehčuje komunikaci s nespokojenými, s marginalizovanými a s utlačovanými po celém světě. A jenom pokud si uvědomíme, že naše zájmy jsou společné a nenecháme se rozdělit a pušťovat proti sobě podle nějakých čar na mapě, které nakreslil někdo jiný, tak máme šanci udělat tento svět lepší. Děkuju.